Vítejte u pořadu Téma Z1. Dnes se v něm podíváme na biznis, který ovlivňuje celou společnost. A začneme u tématu, které může vyznít jako pozvánka na dovolenou, pokud tedy místo havajské košile upřednostníte neprůstřelnou vestu. Rozhodně tedy nejde o typ pro každého. Některé cestovní kanceláře totiž přicházejí s nabídkami pobytů v rizikových oblastech. Jaké typy turistů vyhledávají třeba Irák nebo Afghánistán? Jak je postaráno o jejich bezpečí a roste zájem o tyto služby? A pak se zaměříme na hospodaření zoologických zahrad, aby jsme se trochu sklidnili. Jen v České republice jich existují 20 a nové přibývají. Nejnověji získal licenci zoopark Zájezd ve středních Čechách. Jak specifický je to biznis, z čeho každá zoo čerpá peníze? O tom všem dnes večer s mými hosty. A dotazy můžete pokládat i vy, a to e-mailem na adresu temaz1@z1tv.cz, přes Skype na temaz1 nebo SMS-kou na číslo 733 697 200. Irák, Afghánistán a Pákistán jsou země, kam se davy turistů nehrnou. Důvodem je velmi špatná bezpečnostní situace jako důsledek války nebo teroristických útoků. V poslední době ale stále přibývá lidí, které cesty do rizikových oblastí přitahují, a tak vznikají i cestovní kanceláře, které je tam vozí. První vlaštovkou byl loni v březnu 14-denní zájezd britské cestovní kanceláře Hinterland Travel do Iráku. 8 odvážlivců přijelo do válečné zóny z Anglie, Spojených států a Kanady. Nejstarší cestovatelce bylo 79 let. Kromě Bagdádu navštívili například Babylon, Nadžaf a Karbalu. Naši klienti jsou většinou starší lidé, často jsou to důchodci, jezdí s námi například inženýři, architekti, archeologové, také lidé, kteří mají nějaká příbuzenská pouta s Iráčany, Afgánci nebo jinými Aziaty, lidé, kteří hledají něco jiného a někoho, kdo by je do těch míst vzal. Hinterland Travel pořádá zájezdy i do mnohem rizikovějšího Afghánistánu bez pojištění a proti doporučení ministerstva zahraničí. Na zemi zmítané válkou se také specializuje Scott David James, který tam 2 roky strávil v uniformě britských ozbrojených sil. Jeho společnost Mountain Unity ale jezdí jen do osvědčených míst, která jsou prý naprosto bezpečná. 17-denní zájezd přijde na 70 000 korun plus cena za letenku z Británie do asijské destinace. A mým hostem ve studiu je Michal Čepek, spolumajitel a cestovní kanceláře Alvarez. Dobrý večer. Pane Čepku, vy pořádáte jako snad jediná cestovní kancelář v Česku zájezd do Iráku. Tuším, že tuto neděli, je to tak? Správně je to tak. Bohužel tento zájezd se neobsadil, to znamená, že jsme byli nuceni ho zrušit. Kdybych, řekněme, projevil o to zájem, nebo kdyby se sešlo několik zájemců, tak je možné něco podobného zorganizovat, řekněme, za měsíc, za dva. Jste schopni bezpečně dovést lidi do takovéto destinace? Určitě bychom byli schopni pro vás připravit zájezd i do Iráku, ovšem jedná se pouze o jeho severní část, což je Kurdistán, který není tolik zmítaný nepokoji jako jižní části Iráku. Co tam případní návštěvníci mohou uvidět, případní turisté? Uvidí samozřejmě to, co je pro ně exotické, to znamená iránská města. Setkají se s místními Iráčany, což jsou ovšem etničtí Kurdové, a můžou tam tedy navštívit několik bazarů, podívají se po těch městech, seznámí se s místní kulturou, navštíví nějaké mešity a samozřejmě se vydají i někam do hor. Vy jste, když jsme se bavili ještě před vysíláním, jste zmínil, že jste navštívil například Irán a Pákistán. To jsou také země, kde ta situace bezpečnostní není úplně nejlepší. Neobáváte se do těchto destinací vozit české turisty? Neobáváme se tam vozit české turisty. Jezdíme samozřejmě jenom na místa, která jsou osvědčená a které samozřejmě někdo už procestoval a má s nimi osobní zkušenost. Máme tam spoustu kontaktů na místní cestovní kanceláře nebo průvodce, s kterými spolupracujeme, a myslím si, že bezpečnost těch turistů, kteří s námi vycestují, není nějak ohrožena. Jak vlastně třeba hledáte takové průvodce? Typujete si místní lidi, Čechy, kteří z nějakého důvodu znají tu lokalitu, nebo jiným způsobem? Většinou jsou to Češi, kteří tu lokalitu znají, protože tam buď pracovali, nebo tam sami cestovali, nebo tam nějakým způsobem mají nějaké vazby. Jsou to třeba lidi, kteří pracovali pro různé humanitární organizace a mají tedy dlouhodobou zkušenost s pobytem v těchto zemích. Jaký je obecně zájem Čechů o rizikové destinace? Zmínil jste tedy, že hned na úvod, že ten Irák zatím netáhne. Myslíte si, že se to změní v dohledné době?
Myslím si, že určitě se to svým způsobem změní. Ten produkt, ten Irák konkrétně je svým způsobem jedinečný na našem trhu. Žádná jiná cestovní kancelář ho nenabízí. Co se týká třeba Iránu, tak tam pořádáme ročně několik zájezdů, které bývají obsazené a není s tím žádný problém. Stejně tak Pakistán, který sice jsme letos taky neodjeli, ale v minulých několika letech jsme ho pravidelně navštěvovali, nebo respektive naši klienti. Já vám zatím děkuji. V úvodním příspěvku jsme zmínili britskou společnost Hinterland Travel. Její majitel a znalec Iráku, 17-letý průvodce George Han, jezdil do země pravidelně už 30 let. Loni v březnu uspořádal do Iráku první organizovaný zájezd po 6 letech od zahájení války. Podle něj je v Iráku bezpečně. Irák je každým dnem bezpečnější. Po celé zemi jsou hustě rozmístěna kontrolní stanoviště, kde se musíte prokázat řádnými dokumenty. Přímo s námi jezdí irácká ochranka a existuje celá řada pravidel, která musíme dodržovat. Patří mezi ně zákaz vycházení v noci. V Afghánistánu to je úplně jiné. Nic není organizované. Na těchto zájezdech se musíme spolehnout jenom sami na sebe. Nemáme žádnou ochranku, protože tam žádná nefunguje. Ale jsme velice opatrní. Nikdy nejezdíme na sever země. A na telefonu teď máme Tomáše Hiku, spolumajitele cestovní kanceláře Adventura. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. A ve vašem katalogu se Irák ani Afghánistán neobjevují. Jaký máte názor na cestovní ruch v těchto destinacích? No, máte pravdu, do těchto choulostivých zemí nejezdíme, protože i když se jmenujeme Adventura, tak i na těch našich dobrodružnějších zájezdech dávkujeme to dobrodružství velmi umírněně. A nemáme zapotřebí za sebe ani za naše klienty zkoumat, kde se nachází bezpečná hranice cestování. Ale obecně s cestovním ruchem do těchto zemí bych byl velmi opatrný. Myslím si, že tam patří spíš zatím humanitární pracovníci a rekonstrukční týmy. Ale na druhé straně ve chvíli, kdy už určité oblasti třeba v těch zemích, zejména spíše v tom Iráku, začnou být bezpečné, tak potom už začínající cestovní ruch zase může pomoci těm oblastem, jak po ekonomické stránce, tak z hlediska prostě změny obrazu vůbec mediálního a celkového o té zemi. Takže pak zase do určité míry ten cestovní ruch může té zemi prospět. Jo? Na druhou stranu, pokud někdo touží po těchto oblastech, tak zase cesta s profesionály je asi bezpečnější, než tam cestovat samostatně, samozřejmě. No. Ale podmínkou je, aby ta cestovka k tomu přistupovala opravdu zodpovědně a profesionálně a musí v plné míře v podstatě předestřít klientům, do čeho jdou, aby se vlastně klienti mohli sami za sebe rozhodnout, kde jsou ty jejich hranice. Vy máte, ano, když jsem se koukal na vaše webové stránky, vy v nabídce máte destinace jako je například Severní Korea nebo Kyrgyzstán. Myslíte si, že toto jsou bezproblémové destinace? Tak samozřejmě, co se týče cestování do Severní Koreji, tak to samozřejmě je problémová země, ale cestování je tam v podstatě plně pod kontrolou místních úřadů a z hlediska cestovního ruchu pro cizince, ten je samozřejmě velmi omezený těmi pravidly a těmi možnostmi, které tam cizincům dopřejí pro to cestování, ale z tohoto hlediska si myslím, že je naprosto, naprosto bezpečné. Co se týče Kyrgyzstánu, no tak tam v podstatě jenom projíždíme na jednom zájezdu do Číny, takže tam se v podstatě jim myhneme jenom letmo. Tam začaly teďka v podstatě problémy v nedávné době. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet a ve chvíli, že cestovka dává do katalogu zájezdy zhruba s ročním předstihem a samozřejmě může nastat situace, kdy se ta situace v té zemi nějakým způsobem zkomplikuje. No a pak se samozřejmě, pakliže ten zájezd je naplněný, tak se musí rozhodovat, jestli se ten zájezd zruší nebo jestli se nějakým způsobem to území objede nebo se taky dají prostě do toho zapojit klienti a v podstatě spolu s nimi se rozhodnout, jestli se tedy na ten zájezd pojede nebo nepojede, poté, co jsou teda v plné šíři seznámeni vlastně s tou situací, která tam je a zodpovědně se to zhodnotí. Takže si myslíte, že cestovní kanceláře jako například Hinterland Travel zbytečně riskují bezpečnost svých klientů? No,
já už jsem na to částečně odpověděl. Já jsem nezkoumal tyto destinace ani přístup té cestovky Hinterland Travel z hlediska její zodpovědnosti, ale předpokládám, že asi riskuje přehnaně v tom smyslu, poněvadž to by byla sama proti sobě. Jo? No a jestli neriskují zbytečně, to je taková filozofická otázka, bych řekl. Ta prostě touha po poznání a překonávání překážek vždycky sebou nesla určitou míru rizika, ale byla vždycky hnacím motorem naší civilizace. Já osobně si myslím, že cestovka nerozhoduje za klienta, nepřebírá za něj v plný míře zodpovědnost, pakliže mu samozřejmě nelže o těch podmínkách a o těch rizicích, která jsou s tou cestou spojená. Myslím si, že v tomto je klient prostě svobodný člověk, který se rozhoduje sám za sebe, ale musí velmi otevřít. Já vám zatím děkuji. A zhodnotit si tu cestovku, do jaké míry se jí dá skutečně věřit. Pane Hejko, zatím vám děkuji. Pane Čepku, my už jsme mluvili například o tom Íránu. Lze vůbec pojistit cestu, sjednat cestovní pojištění na cestu do Íránu nebo do Iráku a tak dále? Cestovní kanceláře samozřejmě mají jisté výluky, které jsou omezeny na různá bezpečnostní rizika. Nemůžete se asi dostat k nějakým protestům a podobně. Ovšem pro případ běžného zranění typu, že si někde zlomíte nohu, tak vás samozřejmě pojišťovny pojistí. A jak je to s dostupností lékařské péče v těchto pro nás možná exotických zemích? Dostupnost lékařské péče například v Íránu si myslím, že je standardní. Co se týče třeba Pakistánu, tak je to zase stejné jako kdekoliv jinde. To znamená, ve městě se dostanete do nemocnice poměrně rychle. Pokud se vám něco stane v horách, kde je k nejbližší silnici 3 dny cesty, tak buď to pro vás může přiletět vrtulník, pokud máte nějaký satelitní telefon a dokážete ho zavolat, pokud ne, tak samozřejmě je nutné toho člověka k té lékařské pomoci donést. Ovšem musím podotknout, že ty naše zájezdy se nevydávají do žádných velkých vzdáleností od civilizovaných oblastí. Já si vzpomenu, když jsem byl začátkem 90. let v Chorvatsku v průběhu války na pobřeží se podívat. To byla velmi silná dovolená. Neplánujete náhodou jakýsi zájezd na míru někam do nějaké válečné oblasti? My určitě nebudeme turisty vozit do žádných nebezpečných oblastí, ani válečných oblastí. Tam, kam cestujeme, to znamená, ať je to třeba ten Irán nebo Pakistán, kam ty zájezdy pořádáme zcela běžně, tak ty místa, která navštěvujeme, jsou normálně civilizovaná místa. A ačkoliv se to tady může zdát z našeho pohledu rizikové, tak já si myslím, že za stolik riziková nejsou. Samozřejmě je něco úplně jiného, když se tam objevíte v neprůstřelné vestě se samopalem a v přilbě, tak se na vás ty místní obyvatele budou dívat úplně jinak, než když se tam objevíte s baťohem na zádech a oni k vám budou mít vztah v podstatě jako k návštěvníkovi. Budou si vás vážit a budou vás hostit, budou vás respektovat. Pokud samozřejmě vy respektujete jejich pravidla. Pane Hejko, možná dobrodružství z trochu jiné stránky. Vy nabízíte zájezdy například na Island, kde, jak víme, tak jsou v současnosti velmi aktivní sopky, nebo respektive jedna sopka, další se možná probudí. Nevystavujete své klienty nebezpečí od tohoto přírodního vulkánu? No tak my, dokud jsme tam, že jo, my jsme tam jezdili, no jezdíme tam řadu let a ta sopka tam vždycky čas od času za nějakých několik let začne být aktivní, tak my jsme ještě nebyli konfrontováni vlastně pro letošek s výbuchy této sopky. Samozřejmě jsou tam místní obyvatelé, žijí tam, znepříjemně jim je to život, ale v podstatě ve chvíli, kdy vlastně ta sopka foukala svůj sopečný popel nad Evropu, tak vlastně Zéland neměl problém, protože ta sopka je na jižním pobřeží a zbytek Zélandu byl bezproblémový. Jo? Takže ono záleží na tom, kam to ten popel foukne. Myslím si, že riziková je skutečně oblast bezprostředně kolem té sopky, které se dá bez problémů vyhnout, že jo, monitorují to tam, takže po této stránce z hlediska bezpečnosti tam nevidím žádný problém na Islandu. A poslední otázka, prosím krátce, jakou destinaci byste doporučil v současné době potenciálním klientům? No, celý svět je otevřený, já nechci
protěžovat nějakou jednu destinaci před druhou. Já bych řekl prostě pro ty, co mají hlouběji do kapsy, je otevřená celá Evropa, pro ty, co mají na dražší zájezdy, tak celý svět, a myslím si, že těch rizikových zemí, kam se opravdu nedá cestovat, je minimálně, takže snad bych ani neříkal, kterou z nich by měli protěžovat. Já myslím, že každý má své touhy a každý si vybere podle svého srdce. Děkuji, a stejná krátká otázka na vás, jakou vy byste doporučil destinaci, prosím, jednovětně. Já souhlasím s panem Hikou, každý má rád něco jiného, každý hlavně touží poznat něco jiného. To znamená, pokud někdo chce poznat opravdu skutečnou exotiku, doporučuji třeba Pakistán, protože pokud vystoupíte z letadla někde v nějakém Pešaváru, tak si budete připadat, jako kdybyste se objevil na nějaké planetě úplně někde jinde v naší galaxii. Pánové, děkuji vám oběma za zajímavé názory. A teď už je tu přehled novinek ze světa biznisu a společnosti z posledního týdne. Hned potom se podíváme, jak vypadá podnikání zoologické zahrady. Legendární detektivní společnost Pinkerton se po 10 letech vrací do Česka. Firma se chce v tuzemsku zaměřit především na bankovní a pojišťovací podvody, zaměstnaneckou kriminalitu a padělání zboží. Americká společnost Apple prodala od začátku dubna už 1 milion přístrojů iPad. Kvůli vysoké poptávce v USA oddálila firma uvedení počítačového tabletu na některé evropské trhy až na konec května. Češi loni spotřebovali o 1,25% vody méně než o rok dříve, celkové platby za vodu se ale zvýšily. Za posledních 20 let roční průměrná spotřeba na osobu klesla o více než 50 litrů. Vodohospodářské firmy ale na nižší odběry reagují zvyšováním cen. Během dražby v newyorské aukční síni Christie's spadla rekordní cena za umělecké dílo. Dívčí akt Pabla Picassa z roku 1932 si nový majitel odnesl za 106,5 milionu dolarů. Celkový výtěžek aukce přesáhl 335 milionů dolarů. Praha se zařadila mezi 14 světových metropolí, které chtějí podporovat osobní dopravu elektromobily. Podle primátora Pavla Béma by mohly být po zavedení mýtného v centru metropole majitele elektromobilů zvýhodněni. Nedaleko Buštěhradu u Kladna se otevřela návštěvníkům pátá soukromá zoo v Česku. Zoopark Zájez se specializuje na chov lemurů a chameleonů. Právě zisky z prodeje mláďat majitelé minizoo částečně financují. Celkem je tu k vidění na 20 druhů menších zvířat, kromě lemurů také želvy nebo opice. Vybudovat zoopark do současné podoby trvalo zakladatelům celkem 4 roky a za tu dobu se náklady vyšplhaly na miliony korun. Do budoucna chce soukromá zoo více jak zdvojnásobit svou velikost. A ve studiu je už se mnou zoolog Vlastimil Zásměta, právě ze zooparku Zájezd. Dobrý večer. Dobrý večer. Vybudovat zoo do podoby tak, aby jí byla udělena příslušná licence, není snadné. Co všechno musíte splnit za podmínky? No, základně musíme mít adekvátní zákonům vyhovující ubikace pro zvířata. Musíme splnit určitý minimální zákonem daný počet savců, ptáků, plazů, od každého musí být určitý počet zvířat. Jen tak například přibližně tedy, kolik musí být těchto základních živočišních druhů? Se to mění, tuším, že musí být dohromady alespoň 20 druhů zvířat. Na které? My jsme to částečně naznačili, že se specializujete na lemury a chameleony. Proč vlastně na tyto druhy? Je jich málo v ostatních zoologických zahradách? Nedá se říct, že by jich bylo vloženě málo. Samozřejmě od skupin zvířat je mnoho druhů. Ale jednak jsou to zvířata, která byla relativně pro nás dobře dostupná zase z jiných zoologických zahrad. A navíc jsou to zvířata, která máme rádi a prostě nás zajímala, takže jsme se dali na chov tady těch. Já vím, že jste profesí přeci jen zoolog, nicméně jsme v ekonomické televizi, zkusme se bavit chviličku o penězích. Jak náročné je schánět finance na provoz celé zoologické zahrady? Poměrně dost. Samozřejmě až teprve, když máme teď licenci zoologické zahrady, tak můžeme žádat o nějaké dotace, což už jsme teda udělali. A úspěšně ještě, už jste nějaké ještě peníze? Nevíme. Ještě nevíte. Teprve vlastně máme licenci od 1. května. A co příjmy ze vstupného? Když jsem se koukal na vaše webové stránky, našel jsem, že máte vstupné dobrovolné. Znamená to, že jste rezignovali na příjmy ze vstupného? Víte, my jsme vlastně nejmenší zoo v České republice, takže abychom dávali nějaké vstupné, já nevím, 30-40 korun, tak si myslím, že z dobrovolného vstupného nám lidi většinou dají víc, než kolik bychom dostali, kdybychom si řekli. Jaká je, řekněme, průměrná částka, kterou obdržíte od spokojených návštěvníků? Většinou kolem 50 korun tak dají.
Tak to je hezké, to je hezké. Jak dál můžete získávat peníze? Půjdete například cestou adopcí, podobně jako například Pražská zoo, nebo? Půjdeme touto cestou. Ty adopce je poměrně dobrý způsob, jak financovat zvířata. Zároveň se snažíme jednak, že jo, jak sám jste říkal, prodávat odchovy, ale to je teda jenom minimum financí. No a další možnosti jsou teda ty dotace, které je mnoho dotačních titulů, na které můžeme dosáhnout. Některé zvířecí druhy patří mezi ohrožené a není úplně jednoduché je prodat. Patří mezi to i ty, které vy nabízíte k prodeji? Patří mezi to tam, nebo to, že se většinou můžou koupit jenom schválená zařízení, to znamená jiné zoologické zahrady. Ale buď prodáme, nebo je vyměníme častěji zase za jiné druhy pro nás zajímavé. Já vám zatím děkuji. A na telefonu je teď Alena Houšková, mluvčí zoologické zahrady Děčín. Dobrý večer. Dobrý večer. A jak je to ve vašem případě ohledně financí? Odkud pochází většina vašich příjmů? Tak Děčínská zoo je příspěvkovou organizací města, takže většina těch našich příjmů většinu našich příjmů dostáváme od zřizovatele. A vy využíváte některé doplňkové akce pro získání peněz? Například jsme tady mluvili o programu adopcí zvířat. Přesně tak. Jako, když to přepočteme na nějaká čísla, tak zhruba ze 70% jsme tady dotovaní a zbývajícími 30% si na sebe dokážeme vydělat sami. Ta největší část výdělku samozřejmě pochází ze vstupného, ale jinak také třeba z pronájmu parkoviště u zoo nebo stánku a také z darů a příspěvků na adopce. Jak se vám daří rozvíjet zoologickou zahradu, zvlášť teď v době krize? Myslím si, že zatím my jsme moc tu krizi nepocítili. Když to vezmu tak jako co se týká návštěvnosti, tak k nám chodí zhruba pořád třeba za posledních 10 let stejný počet lidí. Sice jsme taky malá zoologická zahrada, ale ta návštěvnost se pohybuje ročně kolem 80 tisíc. 80 tisíc stabilně, nezaznamenali jste nějaký pokles nebo růst poslední dobou? Jsou tam minimální rozdíly, tisícovka, dva, tři, jako víc ne. Máte v plánu nějaké další marketingové akce, kterými byste podpořili zvýšenou návštěvnost, nebo jste s tím stavem spokojeni? No tak určitě by bylo lepší, kdyby se nám podařilo do zahrady přilákat víc návštěvníků a snažíme se to dělat především přes zajímavou programovou nabídku. Během celého roku pořádáme nejrůznější akce pro veřejnost, ať už menšího nebo většího rázu, a na ty se nám docela daří lákat lidi do zoo. A jedním z takových lákačů je taky takzvaná zooškola, což je středisko environmentální výchovy, která k nám do zoo ročně přiláká spoustu malých školáků, ale třeba také studentů středních škol nebo u klienty ústavu sociální péče. Já vám moc krát děkuji za rozhovor, přeji hezký večer. Vám taky, nashledanou. Pane Zásměto, co vy, chystáte nějaké další rozšiřování zoologické zahrady, nebo jste spokojeni s tím, že jste nejmenší v České republice? S tím spokojeni nejsme už proto, že v zázemí máme mnoho druhů zvířat, které bychom dále rádi ukázali návštěvníkům, takže plánujeme rozšíření, už máme koupené nějaké pozemky a další koupě nebo pronájmy plánujeme. Co se týká zoologických zahrad, jde většinou o souboj dvou koncepcí. První říká, je taková, řekněme, marketingová, ukázat zvířata co nejvíce návštěvníkům, tak aby je viděli vlastně non-stop, anebo řekněme chovatelský přístup, tak aby se zvířata cítila dobře, aby byla v co nejvíce přirozeném prostředí. Který přístup vy preferujete? My preferujeme přístup, jak říkáte, chovatelský, ale na druhou stranu zase návštěvníci alespoň něco vidět musí, aby byli spokojeni, takže je potřeba najít rozumnou hranici mezi oběma přístupy. Nemůžeme týrat zvířata, abych to řekl takhle, kvůli tomu, aby byly vidět, aby byly zavřeni ve výbězích nebo tak. To zase nejde, to potom bychom neměli spokojená zvířata, nedosáhli bychom odchovu. To je podle mého názoru sympatický přístup. Já vám děkuji za rozhovor a za návštěvu ve studiu. Naschledanou. Já taky, naschledanou. Dnešní téma se teď končí. Pokud jste pořád nestihli celý, můžete si ho připomenout ve víkendových reprízách anebo na internetu. Adresa našeho videokanálu je www.youtube.cz/z1tv. A další vydání našeho magazínu pro vás máme připravené na pondělí. Kolegyně Aneta Snopová se zaměří na témata na pomezí biznesu a politiky. Svých hostů se zeptá na ekonomické důsledky voleb v Británii a mluvit se bude i o tom, jak veřejný sektor v Česku podporuje elektromobily.